Pro bojové nasazení vojáka je nezbytný nejen perfektní výcvik, fyzická kondice, vybavení, odvaha, rozhodnost, ale i morální a duchovní podpora vojenských kaplanů. O těch se dnes budeme bavit v armádním kostele svatého Jana Nepomuckého v Praze na Hradčanech. Meziválečná československá armáda zdědila duchovní službu z Rakouska-Uherska. Postavení polních kaplanů, nebo tedy vojenských duchovních, bylo v té době velmi obtížné, protože z doby rakouské monarchie byli považováni za stoupence Habsburské dynastie. Jejich prvořadým úkolem je samozřejmě to, aby se starali o duchovní potřeby vojáků. Už na podzim roku 1939 došlo k obnovení duchovní služby v jednotkách Československé zahraniční armády ve Francii. Zasloužil se o to především plukovník Rudolf Zháněl, který byl sám bývalým vojenským duchovním a nyní vlastně působil v pastoraci českých krajanů ve Francii. Kromě něj už na podzim roku 1939 začaly přicházet k těm našim jednotkám mladší duchovní, z nichž například Hugo Vaníček, jezuitský kněz, provázel naše vojáky už v červnu 1940 v bojích ve Francii a zasloužil si zde československý válečný kříž jako jeden z prvních. A taky vznikla, koukám, kniha o československých vojenských kaplanech. Můžete mi o tom něco bližšího říct? Jo, tohle to jsou vlastně vzpomínky jednoho z těch válečných kaplanů, kteří sloužili u našich jednotek na západě, Hugo Vaníčka, který je napsal v 60. letech, v době, kdy začaly vycházet první oficiální práce o dějinách našeho odboje. A on je psal vlastně jako takovou reakci, protože i do těch oficiálních dějin se v té době duchovní příliš nedostali. Po porážce Francie byly československé jednotky evakuovány do Velké Británie. V té době už u nich působili nejen katoličtí, ale i evangeličtí, husičtí duchovní a příslušníci židovských náboženských obcí. Jejich osudy byly mnohdy velmi pestré, například evangelický pastor Jan Michalec v roce 1939 převáděl české vlastence přes nové maďarsko-slovenské hranice a odchodem do zahraničí se sám zachránil před zatčením slovenskou policií. Naši duchovní sloužili v severní Africe u Tobruku v jednotkách Royal Air Force. A jedinou vlastně takovou výjimkou, kde duchovní služba nebyla obnovena, byl Sovětský svaz. Někteří duchovní se během války účastnili i operací v první linii nebo dokonce za nepřátelskými liniemi. Je znám případ pátera Josefa Pojara, vídeňského Čecha, katolického kněze, který odešel ze svého působiště, dostal se do Itálie, kde ho Britové a Čechoslováci vycvičili a se zpravodajským posláním poslali zpět do Vídně. Tady kolem sebe inicioval skupinu našich krajanů, kteří v následujících měsících posílali spojencům řadu zpráv o situaci v obsazené Vídni, které pro ně byly velmi důležité. Na konci druhé světové války se k našim zahraničním jednotkám dostala velmi zajímavá skupina duchovních. Jednalo se o 9 českých katolických kněží, kteří zůstali v roce 1939 ve vatikánském exilu, studovali na papežské koleji Nepomučenum a v roce 1944 po osvobození Říma se přihlásili do našich zahraničních jednotek. Byly mezi nimi pozdější významné osobnosti české teologie jako Jiří Reinsberg nebo Antonín Mandl. Po skončení druhé světové války v podmínkách, kdy česká společnost šla výrazně doleva, bylo znovu otázkou, zda bude duchovní služba v armádě obnovena. To, že k jejímu obnovení v roce 1946 nakonec došlo, bylo velkou měrou zásluhou právě duchovních, kteří sloužili v našich jednotkách za druhé světové války. Řada bývalých vojenských duchovních byla po roce 1948 komunistickým režimem perzekvována. V tomto vojenském kostele mohl znovu sloužit mši vojenský kaplan a teprve počátkem tohoto tisíciletí. Vojenští kaplani jsou duchovní, které do jejich služby vysílají společně všechny křesťanské církve sdružené v Ekumenické radě církví a v České biskupské konferenci, aby ve vojenském prostředí sloužili všem, kteří o pomoc požádají. Motivem pro službu vojenských kaplanů je parafráze zásadní věty z dokumentu katolické církve Radost a naděje, která říká: radosti a starosti vojáka jsou radosti a starosti vojenského kaplana. V aktivní službě armády České republiky je v současné době 37 vojenských kaplanů, včetně 2 žen.